Ahoj, já jsem Počmaraná Čtyráška a vítám vás u úvodního videa k novému readathonu, který jsme se s Janou rozhodli pořádat. Teda Jana ho vymyslela a já jsem se prostě zase přidala, protože jsem pro každou špatnost. Ten readathon se jmenuje readathon knižních restů, nebo dohánění knižních restů, už nevím přesně, jak jsme ho pojmenovali. Možná bych se mohla podívat, že jo, když vám tady o něm povídám. Je to dohánění knižních restů. A protože se blíží konec roku, a většina z nás má nějaký jako challenge, ať už na Goodreads nebo na databázi knih, myslím, dělá taky nějaký. Prostě většinou máme nějakou představu o tom, co nebo kolik toho chceme přečíst za rok. A teď už je jako listopad a mám pocit, že dost lidí třeba nestíhá, nebo případně mají věci v knihovně, které pořád jako se nemůžou donutit přečíst, ale zároveň ví, že je chtějí přečíst a nechtějí se jí zbavovat. Takže tady máte příležitost. Je to zase měsíční readathon, takže času bude spousta, nemusíte se nějak stresovat. Jde vlastně hlavně o to, abyste prostě četli víc, než byste četli obvykle, nebo se o to aspoň pokusili. A hlavně, abyste se maličko dokopali k těm knížkám, které vám třeba leží na TBR poličce nějakou jako delší dobu. Zase jsme vytvořili bingo, který můžete zkusit splnit, takže já ho s váma tady teď projdu, aby bylo jasný, co který poličko znamená. Ukážu vám ho tady i vedle mě, abyste jako, že ho mohli sledovat se mnou. A samozřejmě bude u mě na Instagramu, mám pocit, že určitě i u Jany, abyste si ho mohli stáhnout a případně si odškrtávat, co už jste splnili. Takže máme tady rereading. To je, myslím, docela jasný, prostě si přečtete nějakou knížku, kterou jste četli. Proč jsem si tohle kupovala? Všichni máme tyhle ty prostě záchvěvy, kdy jako občas na něco narazíme, koupíme si to v tu chvíli a potom nám to leží na TBR a prostě jako, co to tam dělá, že jo? Ať to mám z krku. Myslím si, že každý najde nějakou knížku, kterou prostě se mu do ní úplně jako nechce, ale má jí, nechce se jí zbavovat. Tohle obvykle nečtu, neboli out of my comfort zone. A prostě, že jo, nějaká knížka z jiného žánru, než obvykle čtete, nebo pokud obvykle čtete třeba ženský autorky, tak mužský ho prostě chápete. Za tohle může Bookstagram nebo TikTok. Prostě knížka, kterou jste tam viděli tak často, až vás to donutilo si ji taky koupit a teď jako co s ní. Je to thriller, co k tomu říct víc. A tohle je jako malá podsta Incognito Readerovi, který neustále nakupuje neskutečné množství knížek a kolikrát o nich neví víc, než že je to thriller a že prostě má thrillery rád, že jo. Koupeno hned po vydání. To jsou takový ty knížky, na které jste se tak strašně těšili a hned jste si je prostě běželi koupit do knihkupectví a potom jste se k ním nějak jako nedostali. Za tohle může BookTube. Podobný systém jako s Bookstagramem, prostě tu knížku jste na BookTube viděli tak často, až jste si ji koupili. Na tohle jsem se přece těšila. Další z těch, jako, že jo, jasně, chtěli jste ji, koupili jste si ji, strašně jste se na ní těšili a teď se k ní pořád nemůžete dostat, tak tady máte příležitost. Ta obálka byla pěkná. Každý máme nějakou takovouhle knížku, kterou jsme si koupili hlavně na základě obálky. Komiks, to je jasný. Extra krátká na dohnání cíle. Spousta lidí tohle to dělá, obzvlášť úplně na konci roku, kdy prostě chtějí nahnat ty čísla, že prostě čtou extra krátké věci, jenom aby prostě měli ten počet těch přečtených knížek. Pokud najdete něco krátkého, jen do toho. Potom máme free políčko, jako v každém bingu. Knížka Bylo to ve slevě. Těch já mám rozhodně spoustu. O tomhle taky nic nevím. Další z těch prostě náhodně jste to někde koupili a teď jako se do toho nějak nechystáte. Náhodně vylosovaná kniha, udělejte si jakýkoliv systém losování chcete, prostě si vylosujte některou, ať už jenom prostě tím, že naslepo ukážete, nebo si sepíšete ty názvy, udělejte si to, jak chcete. Můžete říct třeba partnerovi, aby vám něco vybral, pokud jako je to něco, co by vás lákalo. Prostě tak nějak jako vyberte náhodně knížku, a třeba to zrovna bude nějaká, ke který byste se jinak nedostali. No, má to vysoké hodnocení.
Další z kategorie, že o tom jako nic moc nevíte, ale prostě máte to a jako teď by byla vhodná příležitost si to přečíst. Společné čtení. Pokud chcete, uspořádejte si s někým známým něco prostě na způsob společného čtení, ať už tím, že budete číst vyloženě jako spolu, nebo zároveň, nebo prostě v ten samý měsíc přečtete tu samou knížku, i když to bude v úplně jiný čas. Jak chcete. Klasika, to je myslím docela jasný. Audiokniha by taky mohla být jasná. Ležák, prostě knížka, kterou máte hodně dlouho. Šetřím si to na podzim, zimu. Tím, že tenhle ten readathon se odehrává na přelomu a zasahuje do obou období, tak si samozřejmě můžete vybrat, ale spousta lidí tohle dělá, že prostě máte nějakou knížku, kterou si šetříte přesně na to správný období, protože třeba se zrovna odehrává o Vánocích a vy si ji chcete přečíst někdy kolem Vánoc a teď na to budete mít čas. Je to dlouhý a nechce se mi do toho. To je takový trošku podraz, protože když se vám do toho nechce, tak se vám do toho nechce, že jo? Ale readathon má měsíc, takže i dlouhou knížku tam můžete stihnout zařadit. Tuhle jsem dostala. Spousta lidí dostává knížky, já třeba velice často, a občas třeba se člověk tak úplně netrefí, nebo to je něco, o čem jste nikdy neslyšeli, takže k tomu nemáte žádný jako vztah, tudíž se na tu knížku třeba tak úplně netěšíte. A teď tady máte políčko, který vás donutí si ji konečně přečíst. A poslední, pokračování série. To je doufám taky jasný. Takže můžete splnit, kolik chcete, rovně, vodorovně, svisle, diagonálně, prostě pokuste se složit bingo, tak bingo funguje, že jo? A samozřejmě můžete odškrtat na jednu knížku víc políček. Samozřejmě by bylo fajn, kdybyste se pokusili jako nedublovat takový ty, co jsou si hodně podobný, jako o tomhle nic nevím a no, má to vysoké hodnocení a mělo to hezkou obálku, protože to v podstatě všechno jako může být pokrytý jednou knížkou, ale zase se tím připravíte o tu možnost odškrtat si to na jiný knížce, ale samozřejmě je to všechno na vás, nebo nemusíte bingo plnit vůbec. Readathon bude probíhat od 8. listopadu do 5. prosince. My jsme si říkali, že to bude takový jako ideální, protože potom v prosinci spousta lidí fakt jako hodně stresuje kvůli Vánocům a tak a nemá prostě tolik času na čtení, takže takhle hned na začátku prosince to utneme a pak se můžete věnovat čemukoliv budete chtít a zároveň budete mít dohnaný knižní resty, pokud teda se vám povede toho nějak jako víc přečíst. Takže tak, to je asi všechno. Já vám dneska nebudu ukazovat, co se chystám číst já, protože upřímně ještě nevím. Mám pár jako věcí, které bych do toho chtěla zařadit, protože mi pomůžou odškrtat některé ty políčka, ale nemám to přesně rozmyšlený. Já si nikdy nedělám jakoby přesně časovou jako TBR nebo tak, takže uvidíme, jak se k čemu dostanu a tak podobně. Jak už jsem říkala, tak vlastně budete mít to bingo ke stažení u mě na Instagramu, když tak vám tady hodím ještě i odkaz, ale jinak odkaz přímo na můj Instagram je vždycky pod každým videem, takže se tam můžete jednoduše prokliknout. A hodně štěstí. Žádný další pravidla nejsou, prostě čtete, co budete chtít číst, kolik budete chtít číst a pokud budete chtít vyškrtávat bingo, tak si to tam tak nějak zařaďte podle toho, jak uznáte za vhodný. Nikdo vás kontrolovat nebude. Takže tak, to je teda všechno. Mějte se krásně. Ahoj.